který prováděl v ugandských lesích doslova detektivní práci. Napsal to zpravodajský server BBC News. A teď už se nám hlásí Zuzka. Pokud půjde vše dobře, Pardubice budou mít do roka provizorní most přes Labe. Postaví... To chtěla, ty jsem... Akorát jsem uvolnila ruku. Kurva, ty značí zhodu na co? Viděl jsem Evu. A teď jí včera vyspěkly krásné lilie, že ona si to uváží a že ho tam jako zavezeš. Jo. To je zítra je toho Toníka. Super. Slyšíš? Halo? Problémy musí řešit i na městském venkovní. Obecně vlastně, aby nám přišla přes cestu, No, máš přednost, ale zároveň si říkáte, tak, co náhodou nejpověrčivější. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.